Dobrý den, já jsem Magdalena Eva Winklerová a přišla jsem sem s tématem dentální hygiena. Toto téma jsem si vybrala z důvodu, že si myslím, že je velmi zanedbávané, i když je velmi důležité pro naše celkové zdraví a kvalitní život. V obsahu mé práce nalezneme cíle, teoretickou část práce, kde jsem se zabývala například typy zubů, poté moji praktickou část, kde jsem se zabývala výzkumem, poté si shrneme výsledky a závěr. Cílem mého výzkumu byly faktory, které ovlivňují zdravý chrup, které jsem zjišťovala pomocí dotazníkového šetření. A poté jsem je zanalyzovala a udělala jsem analyzování souvislostí, tedy že jsem dotazníkové šetření dala do souvislostí s mým výzkumem a vyšly mi výsledky. Poté jsem se zajímala zlepšením a zhoršením výsledků po instruktážním videem a před, tudíž první termín a druhý termín, porovnání zlepšení a zhoršení respondentů a poté navržení preventivních opatření do škol. V mé teoretické části se nejdříve nacházely zuby, kde jsem psala o typech zuby, kde jsem se zabývala zuby, tedy jaké máme typy zubů, jako jsou například řezáky, stoličky, špičáky a třenové zuby. Poté jsem se zabývala chrupem, takže mléčným nebo trvalým. Například jsem se dozvěděla, že v mléčném chrupu že v mléčném chrupu máme mnohem méně zubů než v trvalém a v mé praktické části jsem ovšem zkoumala jen chrup trvalý u starších žáků. Poté v zubech máme ještě skladbu a uspořádání, které můžete vidět na obrázku vlevo. Poté jsem se zajímala zubním plakem, tam jsem se zajímala o jeho prevenci, jak můžeme předejít zubnímu plaku, tedy jak správně si čistit zuby. Poté, jak plak vzniká, z čeho se skládá, například ze slin, můžeme mít více plaku kvůli genetickým faktorům a jsou to i zbytky jídla. Poté nakonec jsem se zajímala o zubní hygienu, kde jsem popsala metody čištění zubů se zdravým parodontem a s nemocným parodontem, protože tyto metody se liší. A nakonec jsem se zajímala v této kapitole o hygienické pomůcky, které často používáme a které nejsou tak běžně používané. Hlavní část mé práce byla praktická část. V praktické části jsem se zabývala výzkumem. Výzkum proběhl na Hořickém gymnáziu v 2 termínech. První termín byl termín, kdy měli žáci za úkol se vyčistit zuby běžně, svým běžným způsobem, který používají každodenně. Poté jim byla puštěna ukázka instruktážního videa, jak by si správně měli čistit zuby. Řekla jsem jim, ať si tímto způsobem čistí zuby následující měsíc. A při druhém termínu indikace, tedy po shlédnutí instruktážního videa a čištění zubů měsíc metodou z videa, jsem zuby indikovala znova pomocí barevného indikátoru. Tento indikátor jsem nanášela pomocí vatové tyčinky a pomocí bazického fuksínu, který zaznamená úroveň znečištění zubním plakem. Tyto výsledky, které mi vyšly, jsem porovnala s výsledky z prvního termínu a srovnala jsem je s dotazníkovým šetřením. Zde máme termíny výzkumu, že opravdu byly po 1 měsíci. Zde jsou fotografie pořízené v prvním termínu, tedy před shlédnutím instruktážního videa a tedy při běžně používané metodě čištění zubů u respondentů. Na fotce vlevo můžeme vidět, že respondenci už nyní čistí tak dobře zuby, že už nemá skoro co zlepšovat a tedy metoda z videa nemusí být tak efektivní pro tohoto respondenta. Na rozdíl na druhé fotce má respondent ještě co zlepšovat a myslím, že tato metoda z instruktážního videa by mu mohla pomoct zlepšit čištění zubů svojí metodu. Zde máme fotky z druhého termínu. Na fotce vlevo můžeme vidět, že se respondent mírně zhoršil, než by měl, což těchto výsledků tu nebylo mnoho, ale také byly. Můžeme tedy vidět, že má mírně zašpiněné zuby a
Kdybychom to porovnali s fotkou z prvního termínu, kterou bohužel nemám, tak bychom zjistili, že se respondent mírně zhoršil. Na rozdíl na fotce vpravo máme respondenta, které své čištění natolik zlepšil, že byl skoro mezi nejlepšími. Zlepšil své čištění o 5 zubů. Zde tedy máme výsledky, jak jsem porovnávala, jestli se respondent zhoršil nebo zlepšil. Udělala jsem si tabulku, kdy v prvním sloupci byly jména, ve druhém třída, ve třetím byly, jestli jsou praváci nebo leváci, protože to ovlivňuje, jak si čistí zuby, jestli je čistí pravá nebo levá část zubů. A poté už tu byly jednotlivé zuby. V této tabulce nejsou vyznačené všechny, protože se sem zkrátka nevešly, ale aspoň na malou ukázku je zde, že když se zub zhoršil, je červený, když se zlepšil, je zelený a když zůstal na stejné úrovni, tak je oranžový. Na stejné úrovni mohl být buď to čistý nebo špinavý. A poté už tu máme závěr. V závěru schrnu výsledky a tedy vyšlo mi, že více respondentů se zlepšilo než zhoršilo. To tedy znamená, že výzkum byl úspěšný a respondenti se můžou v tomto věku ještě zlepšovat a učit nové metody čištění zubů a zlepšovat své návyky. Například koupit si mezizubní kartáček a pravidelně si čistit mezizubní prostor. Na druhou stranu zde byly nějaké komplikace. Například na začátku jsem měla 4 třídy, zhruba o 60 lidech. Na konci jsem těchto lidí ale měla 31. Je to z důvodu, že někdo nepřišel na výzkum, nechtěl, zapomněl kartáček nebo nebyl ochotný si vyčistit zuby v jiném termínu a přijít. Tudíž to mě velmi výzkum zkomplikovalo a nemohla jsem tedy použít statistické měření, protože by bylo nebezpečné měřit malé hodnoty a mohl by být úplně jiný výsledek. To je teda moje doporučení. Děkuji za pozornost a snad brzy na viděnou.